Frajer jede k benzínce natankovat a vyběhne pumpař a teď mu tankuje. Chlap vyleze se protáhnout a pumpař, pěkný auto teda, jaká Mazda nová, jo. A on, to je nová Mazda. A okýnko, a manželka, ca? Že máme auto pěkný, říká pán. A říká, no i ta barva k tomu, to je super, ta metalíza. Ca? A že barvu máme hezkou, zas. A podle značky byste z Litoměřic, tam to znám docela. Cože? A že zná Litoměřice, pán. Říká, no, tam jsem znal takovou špindíru, vařit neuměla, šukat neuměla. Co? A že tě zná, prosím, že